Takže ešte raz, čaute všetci, ahojte. A ja dúfam, že je vám dobre počuť, že nemáte príliš moc nahlas hudbu a že konečne sme nejaký bez technických problémov. Vítajte. Vítajte dnes na našom, toto je už treťom Carpinus, alebo teda pri Carpinus podcaste, kde sme spravili menšiu zmenu. A síce nahradili sme človeka, ktorým bol práve že Rejto tuto u nás v strede. Takže vítame tu dneska Fanstorma. Ahoj. Čauky všichni. A vítam tu samozrejme Daddyho, stálicu našu Diablo fanovskú. Čau. No a moja maličko zase bude dneska sprevádzať práve týmto podcastom, týmto streamom, kde by sme jednoducho chceli si tak troška priblížiť, že zajtra je znova veľký deň, znova ďalší beta víkend, či sa na to jednoducho tešíme, či aké máme pocity z toho, plus samozrejme, že by sme vás informovali ohľadne nejakých vecí, ktoré sme vyzbierali v podstate počas tohto celého týždňa z celej komunity. Takže určite to budeme chcieť prebrať. Máme tu nejaké, že aké očakávania máme a samozrejme, že by sme sa chceli troška dotknúť aj archetypov druida a nekra. Takže uvidíme, že čo sa nám tu všetko tak nahromadí a aké budú témy, ale ja verím v to, že samozrejme s pomocou aj vašou nejakých Q&A, ak budete mať nejaké otázky, sa tu minimálne na tú hodinku a pol uvidíme, ako to bude plynúť, zabavíme. A tým pádom budete mať aj vy krajší štvrtkový večer. No a ja si myslím, že by sme to mohli rovno odpáliť. Takže predstavenie máme za sebou, čo je super. A mohli by sme sa tak pozrieť na tú, ja tu mám také že vypichnuté otázočku, že život po bete v komunite Diablo Fans. Že ako to vnímate vy, chalani, čo vám ten odpočinok na tých pár dní od toho pondelka, pondelka až v podstate do dneska dál, čo ste robili, alebo teda, že ako ste to vnímali, či ste sa hneď pustili do nejakého gamingu, nejakej inej hry, alebo ste jednoducho len netrpezlivo scrollovali cez Reddit, alebo Wovhead, alebo čokoľvek. Takže neviem, komu mám dať prvému slovo, ale zoberte si, kto potrebuje. Ja si ho vezmu teda. No, po víkendu jsem střízlivěl na dvakrát, takže jsem střízlivěl z toho alkoholu, co jsem zvládl do sebe nacpat během paření přes víkend a zároveň jsem střízlivěl i z toho samotného hraní a z toho, že jsem nedělal nic jiného, než si užívat tu hru. Takže jsem střízlivěl samozřejmě prací. Pár dní jsem střízlivěl, řekl bych tak do středy a ve středu večer po práci jsem si řekl, hele, a kde je to Diablo, já bych si zase rád zahrál. Takový mý dojmy a teď jsme tady, no. Takže zase takový trošku odstřízlivění, sice nehrajeme, ale už se připravujeme. Já teda se strašně těším na zítra zase, jak si zase zahraju a hlavně za dvě nové postavy. Očekávám, že tam něco změnili, že tam něco opravili, že čekačka tentokrát nebude 2 hodiny, ale jenom 1 hodina a 30 minut. Okay. No, na tu čekačku bych úplně nespolehal. Teďka, jak to otevřou pro všechny, tak uvidíme, jak jim to vyjde. A jinak asi tak samo, no. Člověk pracuje, dohání, počítač jsem teda nechal chladným, krom toho, že vycházely nějaký články, co jsou teďka na diablofans.cz webu. Oltáře tam přibyly nový, se určitě všichni mrkněte. Dneska tam vyšel patch notes přiložený, sice to bylo krátký, ale určitě se Blizzard činí, což je dobře, poslouchají tu komunitu, snaží se nám vyhovět, co nejvíc to jde. A určitě člověk je natěšený, ty 3 dny byly málo, nebo 4 vlastně, nakonec 4, ale bylo to málo. Jasné. No čo sa týka mňa, samozrejme, že v práci, ako každý človek, som sa snažil teda vytvárať aj tie hodnoty mimo teda stream, čo sa úplne nedalo, lebo zavalený tými pocitmi v podstate z bety, kedy si naozaj človek aspoň trocha pričuchol k tomu Diablu, si tak som tak rozmýšľal, že čo viacej by som mohol robiť, či pôjdem hrať nejakú inú gamesku alebo niečo, ale v podstate celá tá príprava na tento ďalší víkend mi zabrala, dá sa povedať, že celé tie výživné 4 dni, čiže pondelok, utorok, streda, teda aj dnešok, na to, aby sme to mohli vlastne reprodukovať vám všetkým. Takže, a chlani teda vedia, že som teda, dá sa povedať, že až radioaktívny, vybuchujem všetkými možnými channelami na Discorde, alebo teda messengeri, že ich teda bombardujem, čo všetko by sa dalo teda spraviť.
Šnúpem healing potiony celý deň, áno, normálne, že Rejto si ma musel dať, inak vitaj, ahoj. Dá sa povedať, že z poslucháckej roli. Potreboval som jednoducho dostať zo seba to najlepšie, čo zase za tieto 3 dní, ktoré sme si zahrali, jednoducho vieme nejako absorbovať. No a ja, čo môžem povedať za seba, tak ten feedback v podstate, čo nám ako z hľadiska Diablo fansu dal, bolo, že tak ako sme si mysleli, že napríklad klany budú fungovať, tak to bolo úplne, že dá sa povedať, že nechcem povedať, že fiasko, ale jednoducho, že človek niečo očakáva, ale nakoniec to bolo úplne inak. Neviem, ako to ste to vyvnímali, ale v podstate sa to vyvíjalo priebežne až 2 dní pomaly z tých 3. Ako ste to vnímali vy? Bol to chaos, alebo to bolo jednoducho nepochopenie možno, že developerov, že ako mienili a zamýšľali vlastne klany? Ja tomu nemám zase tak moc co říct, protože jsem vůbec nic neočekával od těch klanů. Já jsem věděl, že to bude taková jako hlavička, pod kterou bude víc lidí moc sloužit, řekněme. Ale co tam bude dalšího, neměl jsem žádný očekávání. Kdo nemá očekávání, není zklamán. To je dobré. Mě hlavně první den lítali pořád a tenhle chce do klanu, a tenhle chce do klanu. No. Tak říkám, když to mě bude celý den tady notifikovat. Takže jsem se snažil nabrat, co to jde, protože byly ze začátku problémy na té betě, že to diskonektovalo nás, co jsme měli ty práva přijímat lidi. Myslím, že dokonce i ty fane se nedostal, že jsi tam psal. Já jsem tam nebyl, nebyl jsem vůbec. To bylo zábavný. To Rajto přidal asi 3-4 lidi do klanu, pokaždý se mu to kvůli tomu seklo a čekal ve frontě, na což pak fánovi řekl, že ho prostě nepřidá, protože nebude znova čekat. No to já jsem měl to štěstí, že mi to nediskonektovalo, nevím teda, čem to štěstí bylo asi, ale já jsem ty lidi teda přijímal a pak jsme spíš na druhý den nevyhazovali, protože jsme zjistili, že tam byli i lidi, kteří nebyli napsaní v Diablo Discordu, což byl problém, protože tam byl limit, ten vysoce přesahovali ti hráči, takže jsme první chtěli dát příležitost těm, kteří si o to řekli, že? Áno, áno, a myslím si, že aj toto bude nadväzovať na to, že vlastne ako sa bude celý Diablo fans tým na to pozerať. Dá sa povedať, že do budúcnosti, keď to pôjde live, pretože ako Rejto tu spomína, že 800 ľudí a 150 voľných miest, budeme musieť niečo určite poriešiť. Ale tak ako sme spomínali, samozrejme, na Discorde dávame priestor všetkým klanom, to znamená, že aj keby sa zrovna človek nedostal do Diablo Fans klanu hlavného, tak bude asi vytvorený nejaký subklan, alebo proste bude niečo riešené na úrovni, že sa vytvoria ďalšie klany, ktoré samozrejme budú nejako spolupracovať. Pretože ten priestor na Discorde samozrejme chceme dať všetkým. Chceme jednoducho, aby tam tí ľudia chodili, chceme, aby ten clan hall mal nejakú funkciu u vás, a to znamená, aby ste sa nejako zgrupovali, aby to jednoducho fungovalo, aby tá komunita žila. Takže toto nám dal taký akože celkom, že hard feed, aspoň teda z našej strany, že klany nefungovali tak, ako sme mysleli, že to bude úplne brnkačka, a teda, že to ľudí hádzalo rovno naspäť do queue. A druhá vec, čo bola super, aspoň teda ja to tak zhrniem, keďže to není majster Rejto, bola vlastne aktivita na Discorde, aktivita na Facebooku, že naozaj ľudia sa zapájali, za čo sme samozrejme veľmi vďační naozaj všetkým ľuďom, ktorí sa zapájali, či už nejakými komentami, alebo otázkami, alebo jednoducho všetkým tým kontentom, ktorý v podstate sme mohli zodpovedať, ak sme vedeli, a že to tam naozaj žilo. Ja som mal konečne taký výborný pocit z toho, že to komunitne žije, že sa každý pýta, kto, kde, ako, čo, aký quest. Jednoducho bolo to fakt, že super, že za mňa táto aktivita bola úplne že perfektne vítaná. No a noví členovia prišli na nejaký nový moderátori, pán Strome, samozrejme, že ja priložil si ruku k dielu, a samozrejme, že vítam aj všetkých nových členov, ktorí sa pridali teda k redakcii a teda snažia sa nám pomôcť zlepšovať či už ten Discord, alebo jednoducho komunikáciu s ľuďmi, alebo tak. Čiže ja naozaj ďakujem každému jednému členovi, ktorý sa podieľa na akejkoľvek aktivite, čo sa týka Diablo Fans. Dobre, čiže to by bolo nejaké zhrnutie v podstate tej bety, hej? Ohľadne nejakých feelingov, neviem, chalani, ako ste to mali vy, aké máte očakávania? To ma teda akože tak zaujíma, že čo čakáte od zajtrajšku? Zajtra sa to spustí a... Pán Strome, poď. Teraz je to... Alebo... Už jsem tam skočil. Tak jsme zajedni. OK. Jasně. No, zítra se to spustí a já doufám, už nebudu pracovat, protože chci hrát hnedka od začátku, nebo minimálně se připojit do té fronty, ať pak můžu hrát od 10 od večera, aspoň třeba. No a do té doby, než se v té frontě dostanu na řadu, tak si budu házet kostkou. Jestli Nekra, anebo Druida. Protože doteď nevím, oba dva bych si strašně rád zahrál, ale tento víkend nebudu mít zas tak moc času, takže reálně hrozí, že nezvládnu oba dva a jenom jednoho.
A očekávání, já doufám, že tam vyřešili nějaký performance problémy, který jsem jako neměl úplně moc na svém rigu, ale štvalo mě loadovací časy, který jsem měl ku podivu jako několikrát delší než lidi s výrazně míň ramkou a pomalejší ramkou a pomalejším vším. To doufám, že bude vyřešený a samotný nějaký lagy, stutteringy, co jsou ve městě, takže z mého pohledu hlavně technický věci, na které se těším. A těším se rozhodně na ty techniky u těch dvou nových postav, které si teďka budeme moct vyzkoušet, protože jsou výrazně jiný než to, co jsme měli možnost vyzkoušet teď. No, za ty technické věci, Daddy, to jenom komunita, jakoby Blizzard vyslechl komunitu a přidali tam nějaký patch notes, dneska už vyšly i na našem webu, což tam tohle hodně řeší. I ta ramka tam byla zmíněna. To byla taková první věc. Určitě Druida i Nekra bych si tak rád vyzkoušel. S tím, že pořád přemýšlím, váhám, jestli v pondělí do práce nebo si vzít volno. Takže ještě uvidíme, ale jak mi to bude stačit ty dny? Jsou to přece jen dvě postavy, minulý týden to byly tři postavy, jenom dvě expit. Ale asi začnu druidem na hardcore, protože tam to něco málo chystáme. Mm-hmm. Takže teďka hardcore, budu teda nováček v hardcore tak trošku. Jasne. Minulý týden jsem říkal, že mi tam ripli Barbara kluci, takže... Jasné, takže pozdějte. Jsem nezmínil, taky hardcore jedu, taky. Zůstanu u toho do té doby, zůstáváš. A potom čo? Potom akože povieš si, tak nič. Počkaj, ale pak si hodím kostkou. Jasné, hadžeš si kockou. No a to som vlastne ešte chcel sa akože tak dopýtať, že máte tam vylevelované nejaké postavy, samozrejme. Viem, že Taťko, ty tam máš začiatého Barbara, ak si dobre pamätám, ale hlavne máš 25-ku tetičku, čo je Sordská. Plánuješ si ešte zahrať tú postavu, ktorú si vyleveloval, alebo jednoducho povieš, jednoducho idem radšej s tou novou postavou, pretože tento víkend sú odomknuté dve postavy? Zatím jsme se nedomlouvali, co budeme o víkendu dělat, jestli budeme hrát, ale kdybychom se domlouvali, že si třeba v sobotu večer zahrajem bosíka a šavu, tak to bych samozřejmě skočil na postavu, kterou mám momentálně nejlepší a pokusil se rychle najít nějaký ještě lepší předměty na sebe, ať to můžem zkusit. Jasné. Čo ty, Fanstorme? Já si pojedu jenom ty nové postavy, si myslím. Nechám si to potom na live, nechci to nějak vyčerpat za tu jednu postavu furt dokola, když je to ta beta fakt jenom tak krátce 4 dny, takže určitě to chci stihnout co nejvíc nového, abych měl zase tady s komunitou co sdílet, takže zkusím toho více, no, co půjde. Jasné. Tam v podstatě, jak si dobře pamätám, minimálně, keď to teda rátam, ty si povedal, že 4 dny, v podstate na betu, tak ak si od toho odpočítame čas, ktorý budeme ešte čakať v queue, pretože predpokladáme, že nápor bude niekoľkonásobný, aby som povedal úplne, nebal by som sa možno, že slova, že viac ako dvojnásobný, myslím si, že Blizzard môže mať s týmto problém, samozrejme, a tým pádom budú afektovaní naozaj všetci hráči. To znamená, že je dosť, myslíte si, že je možné, že v piatok budú také obrovské queue, že to nebudú že to vyriešia až naozaj, že v neskorých hodinách, alebo máte takú tú vieru v to, že pôjde to smooth do jednej, do dvoch hodín, ok, budú tam nejaké queues, ale proste pôjde to. Já věřím, já jsem v tomhle tom optimista, ať jsem životně pesimista, že ten minulý víkend jim dal dostatečný množství logů a zkušeností na to, aby dál pracovali na tom, co vím, že opravovali, kolik říkali, že hotfixu vydali cca 8 přes ten víkend už samotný a měli vlastně celý týden na to ještě se prohrabat v lozích, zjistit, co tam bylo špatně a připravit se. Takže já budu věřit, že to bude minimálně stejně OK, neli lepší, než to bylo minulý týden. Jasné. Já na to mám speciální fintu připravenou, kterou už jsem použil minulý víkend a na Discordu jsem byl jeden z prvních, který se do hry dostal. Okay. Totiž, pokud si vzpomínáte, na Discordu kolovalo pro nedočkavce, když bylo předstaženo, že přes okno Airco se dá spustit Diablo příkazem. Když si to takto spustíš příkazem a přihlásíš se tam ručně, bez launcheru, tak vlastně to můžeš dokola zkoušet úplně v první vteřiny, kdy oni to pustí, než to těm lidem zmodra to playable na tom launcheru. Jasné, takže po co tě budeš školovat. Je to akože možné, tým pádom akože povedať, že kde by našli tento príkaz, možno že na Discorde, alebo kde to vieme uploadnúť, a respektíve kde to vieme postnúť, vieme to dať do generálu, alebo vieme to dať proste niekde inde.
Já to tu můžu posnout do chatu, který je teď na streamu. S tím, že já tady mám svoji cestu, kde mám nainstalovaný Diablo a tam si každý už cestu musí pozměnit sám. Jasné, a ty vlastně ty jdeš cez command line, ano? Tak jednoducho budeš to stále pouštět. Jasné, já mám tuto, teda doufám, že se mi to otvorí, to, co potřebujem. Patch notes, samozřejmě, je to sice rozťahnuté, ale to jsem chcel vlastně tak nějak ukázať, počkajte, čiže ja si to musím znova nejako naloadovať, pretože to, čo som si tam dal, nie je úplne najideálnejšie. Čiže toto si dáme preč a chcem vám teda ukázať to, čo sme vlastne si tam už my dali na DiabloFans web, ten preklad z toho. Tak to a samozrejme toto môže byť takto. Výborne. Takže tu máme teda kompletne preložené patch notes, ktoré hovoria o tom, že teda boli niektoré tie chyby opravené, hlavne teda na všetkých teda platformách, aj na Xboxe, aj na PC. No a ako môžete vidieť, bol tam teda problém s časovaním, nejakým tým spawnovaním Ašavy. Teda sa objaví teda toho 25. marca o 6. No potom teda o 8. a v nedeľu teda o 7. a o 9. ráno. A neviem, budete chalani stávať kvôli tomu, aby ste zabili ráno Ašavu? Alebo sa to pokúsite dať už tú sobotu v tých večerných hodinách? Stávať rozhodne nebudu o víkendu. Jediný deň, kde nemusím stávať. Mm-hmm. No já už jsem si minulý víkend plánoval, že vstanu, že si dám budit všechno, nakonec to nevyšlo, takže tenhle víkend to plánovat nebudu a nechám to náhodě. Takže dá se ale předpokládat, že to potěhnete v podstatě celou noc až do té 7. rána. To je taky možnost, ale asi už to nevíde, já většinou kolem 4. ráno už jako odpadávám úplně, že už to potřebuju, ten spánek. A jasné, Ray to hovorí, že už bude levelovat novou postavu, jak tak pozerám na ten chat. Takže to je fajn. Pozrieme, čo tam máme ďalej. Opravím teda časovač fronty, nezobrazoval čas, pretože sme boli stále vo fronte, to znamená, že tam, keď ste tam boli zaseknutí, tak bohužiaľ nevedeli ste vlastne, že ako dlho. Boli vyriešené problémy, ktoré by mali viesť k skráteniu teda tej doby čakačky. Opravím problém, kedy hráči boli zablokovaní behom teda tohto úkolu, behom tohto questu. A opravím problém, kedy hráči mohli vybrať nastavenie textúry na high so 16 GB rámkou. Čiže ak ste mali 16 GB RAM, tak ste si nemohli vybrať v podstate nastavenie high. Neviem, či ste mali niekto z vás tento problém. Ja teda osobne mám 32 a moc som ináč nepozeral tie nastavenia toho, ale... Ja som tam high. Je také. Opravený problém, ktorý nesprávne zobrazoval dokončenie výzvy ako nespuštené a opravený niekoľkých rôznych problémov súvisiacich so zlyhaním DC a crash. Ja čo som zaznamenal, osobne sa priznám, je, že mne to niekoľkokrát crashlo OBS-ko. Tým, že som sa snažil streamovať aj počas toho dňa, tak neviem, či aj ostatní streamery s tým mali problém, ale mne to jednoducho crashlo. Takže som normálne musel celé to reštartovať a síce tá sobota už bola fajn, lebo neboli nejaké čakačky, tak sa to dalo aspoň nejako takto vyriešiť. Dobre, čiže to máme to máme teda, že nejaké očakávania a obavy, to sú vlastne obavy asi hlavne o tie fronty. Povedzte, chystáme nejaký event ako Diablo Fans, videl som, že niečo na Discorde sa už riešilo, ale budeme niekde, budete niekde vy v podstate o tej piatej? No, jestli takhle úplně event, nevím, a jestli můžu prozradit ti, co nečetli článek o té Ašavě, jak ripovala všechny na hardcoreu, tak tam je teda napsáno, že toho, kdo porazí tu Ašavu na hardcoreu, tak bude tady u nás oslavován, bude taková legenda, že? Aha. To by se dalo považovat za malý eventík tady náš. To je dobré vědět, to je dobré spomenout. Ja osobne dodám teda to, že na Discorde sa dá nájsť v ľavom hornom rohu, keď si nájdete vlastne myškou nad Diablo Fans CZ názov, tak by vám tam mali vyskočiť eventy, ktoré sú pripravené, momentálne sú teda dva,
Jeden je teda tento podcast a zajtra je tam naplánovaný na 5. hodinu open beta teda, čo znamená, že sa potom všetci stretneme tuto niekde na Discorde v niektorej rúmke a budeme teda čakať a predpokladám, že Ray to vyťahne ten svoj kvíz, ktorý stále s ktorým sa stále vyhráža, takže bude vás zabávať jednoducho. Sme tu preto, aby sme vás zabávali, aby sme sa tu cítili dobre a aby to jednoducho šlapalo. Čiže určite nejaký event bude. No minimálne všichni budeme na Discordu, co sme i tady na streamu, takže přijďte si za náma popovídat, zahrať si v partii, když budou sloty, všemu sme otevření. Tak, tak, presne tak, výborne. Streamovanie počas druhej bety, ja to teda zhrnem tak, že všetky streamy nájdete u nás na Discorde, zase to tak odkážem v sekcii live streamy, kde všetci streamery, ktorí chcú streamovať u nás cez s nejakou informáciou pridanou hodnotou pre Diablo fans sa nachádzajú, budú hádzať vlastne všetky linky do live streamy, čiže treba sa tam vždycky pozrieť a ak si tam nájdete niektorého obľúbeného streamera, tak treba ho pozerať a minimálne si ma aspoň pokecať, vždycky to človeka poteší, keď sa môže porozprávať s niekým a nie je to zrkadlo zrovna. Dobre, no a teraz sa vlastne bavíme o tom klasy, nové klasy. A ne, ešte predtým, než sa dostanem na tie klasy, ty streamovať budeš přes víkend? Plánujem, jo. Plánujem určite. Super. Plánujem perfektný. Tak, že po večeroch, no, nejako, ak sa mi to podarí. Mám to teda vybavené, ale vieš ako to je, pri deťoch je to vždycky také nevyspytateľné, že zrazu sa to nejako ocitne v nejakej inej vývrtke a už sme tam, stačí jedna horúčka, mám po beta víkende, takže ja takto finger crossed a ja dúfam, že všetko sa podarí a minimálne na takej úrovni, ako sme to minulý týždeň zbehli, si to zbehneme znova. Takže všichni ostatní, co budou streamovat taky, tak bych ještě poprosil, když budete chtít samozřejmě, nahrávejte si ty videa, nebo si to pak stáhněte z Twitche, nebo kam streamujete to video. Když budete mít nějaký zajímavý zážitky, tak klidně nám to sestříhejte, ten zážitek celý, ne, že nám pošlete 10-hodinový video, to by bylo i problematický trošku. A my pak plánujeme udělat nějaký zajímavý Diablo fans sestřih zajímavých momentů z bety. Presne tak. Výborne si to povedal. Pán Stroma, aha, žena mi tam přiběhla? Ne, určitě naha nebyla. Já jsem se chtěl zeptat ještě tebe, fane. Jsi z nás optal, jaké pojedem postavy a co ty vlastně? Plánuješ nové postavy nebo i staré? No to je ten problém. To je ten problém, keďže ja... Vám tam ženy běhají ináč, chlapi. Akože. keďže ja som spravil jednu vec a to je, že ja som mal Rogunu, ktorú som ripol, potom som mal druhú Rogunu, ktorú som tiež ripol a zostávali mi 2 hodiny do toho, než ukončia všetky servere a mal som možnosť to ešte nejako hrať, tak som si povedal, že ja som nedohral vlastne ešte ani len ten prvý akt, tak som to potom znova s treťou Rogunou, celé som to rašol a aby som teda spravil ten hlavný quest, tú hlavnú dejovú linku a dal som to tak, že ja ešte asi predpokladám, že dorobím si asi niektoré tie side questy, pokúkam tú Rogunu ešte troška viacej a potom stále rozmýšľam nad tým Barbarom, no mňa druid ani nekroma ešte láka, ešte možno, že nekrasi skúsim, ale skôr by som chcel ešte skúsiť Barbara. Dobre, takže to máme k tomu, že čo budeme teda my hrať, neviem ako chat, či pozerám, že tu niekto písal, že jo, konečne nekro, takže ja sa veľmi teším z toho, že vlastne ľudia budú chcieť hrať aj iné postavičky, čo si pekne pripravili. A myslím si, že by sme to mohli teda tak nejako prejsť, že klasy, že čo druid a čo nekro. Ja viem, že keď sme sa bavili predtým, než sme skočili na tento stream, tak som sa vás pýtal, že aké máte vlastne skúsenosti s predtým. Hrali ste ho v Diablo 2, v Diablo 3 a samozrejme, že mi bolo hneď povedané, že áno, hral som druida v Diablo 3. Čo je úplne, že výsmech na plnej čiare, pretože druid sa tam nenachádza, čo som si ja teda vygooglil. Ale ako to máte vy, chlani? Hrali ste niektorú z týchto postav v predchádzajúcich dieloch? Já jsem teda hrál všechny postavy ve všech dílech.
Minimálně jsem je vyzkoušel. Neříkám, že byly nějak moc hraný, když Nekro mě ve trojce celkem dost bavil a ve dvojce taky popravdě. A Druid ve dvojce, toho jsem teda hrál snad jenom jednou, ani jsem to nedohrál, ten mě nějak úplně neseděl. Neseděla mi tam asi jedna věc na něm konkrétně, že se musím vyloženě transformovat do nějakého jiného, jako do medvěda a musím v něm jako zůstat, musím se vždycky aktivně transformovat. A zrovna dneska jsem koukal na nějaký videa ohledně Druida v D4, že vím aspoň něco už, i když se normálně nepřipravuju a nechávám se překvapit, tak tohle to už vím, že tam to nebude dělaný stylem transformu se a pak mám prostě jsem pořád transformovaný jako medvěd, ale že spíš ty jednotlivý skilly, ty kouzla jsou, že se na chvilku ze mě stane medvěd na ten vlastní útok nebo na tu vlastní akci a pak jsem zase zpátky, což se mi celkem dost líbí a těším se na to. Ono vlastně, kdyby se to dalo přirovnat k mechanice Roguny, pokud máš skly na blízko nebo na luk, se to automaticky přehodí, tak takhle ta transformace bude fungovat. No. Čiže v podstatě upodozrieváš copy-paste Blizzard, že a zobrali jsme jeden Rogunu, hej, range, melee a teraz to skopírujeme na druida, na nekra a podobně, alebo ako u Barbara zbraně, ano, že máš prostě nějaký ten arzenál, který používáš na základě. Akože je to dost približné, povedzme si pravdu, ano, že podľa skillu robíš to, čo ten skill vlastne hovorí, čiže sa transformuješ a potom sa naspäť zmeníš. A čo ty, Fanstorm, ty si hral teda niektorú z týchto klas v podstate v predchádzajúcich dieloch? Nekromanta som teďka na Season 28 rozjel Diablo 3. Takže ten, ale tam to bylo na Bladnově celé postavený. Ona ta trojka funguje úplne inak než ta štyřka. Ta trojka mám pocit, že sa točila kolem jednoho nabustenýho skillu. U té čtyřky už jenom v Tebetě jsem si strašně užil, že člověk využije celý ten svůj build, všechno, že to není nic tak přehnané, že by držel jenom pravé tlačítko a díval se, jak to padá. To je za mě super teda. Ano, to jsem vlastně chcel aj tak nějak se vás opýtať, že vlastně toto je úplně, že zmena oproti tomu, čo poznáme z Diablo 3, ano, kde Diablo 3 je obrovský set, niekoľko kvantum miliónov, prostě tam čísla lietajú, dá sa povedať, že od hora dole. Hrali sme teda len po level 25 v bete, čo sa samozrejme nedá považovať za niečo, čo akože nejaká vzorka, ktorá by dokázala byť reprezentatívna, ale tá možnosť toho kombenia tých skillov, že ako to jednoducho nakombinovať, bola za mňa úplne že fascinujúca, že to bolo také pomalšie a že to bolo jednoducho také pomalšie a pozerám, že Rejto mi tu vypisuje, že si mám dať tichšie hudbu, takže ja ešte toto tu teda nejako skúsim. Je to lepšie? Dobre, a chalani, vidím, že sa bavíte v tomto. Takže myslím si, že to ten pomalý rás toho skillovania, alebo respektíve toho playstylu bol úplne, že za mňa wow, super, konečne to není takéto, že presne pravé tlačítko, láňam si a spím jednoducho. Že človek musí dávať pozor, no. Možná to je taková ochrana proti botům. Možná. Môže byť, aj keď si myslím, že kto chce cestu si nájde aj v tomto botení, ja teda dúfam, že to tam teda nebude nejako vidieť. Ale viem, že napríklad Lost Ark mal s týmto samozrejme problém, goldcellery a proste boti tam lietali v podstate už prvý mesiac, takže dúfam, že toto budú mať nejako vypimplené. Dobre, čiže za mňa napríklad ja som hral Nekra, som hral v D2 a Nekra som hral aj v D3. Druida som nehral v D2 a vlastne v D3 sa nedal hrať, takže za mňa, ja som čisto teda, že s Necromancerom prešiel dvojku na hardcore, týmto pozdravujem samozrejme Dudáka, zdravím aj Rejta, ktorí mi teda s tým nejako pomohli, a chalanov Mantiva Sokio, keďže sme tam, dá sa povedať, že ako sme robili web, popri tom sme hrali teda tú dvojku a bolo to naozaj, že super. A v trojke Necromanta, keď som hral, tak sme hrali teda ten event, kde iba s modrými témami sme sa snažili zabiť v podstate akože Maltaela a nedostali sme sa úplne, že tuším do tretieho aktu som sa s tým dostal, ale len z toho dôvodu, že Necro bol strašne OP. Myslíte si, že bude OP aj v štvorke?
No, to čistě. Dneska jsme měli nějaké líky tady na Discordu, kde jsem se dozvěděl, že ty jeho sumoni nebudou tak snadno k zabití, že by to jako lítalo jeden za druhým, takže jestli budou tankovat, nebo co budou dělat, jestli mít člověk hromadu. Hmm. Čiže 12 nekromantů se stretne na Ašave? To by bylo dobrý, ne? Děláme takový mini event? Čo myslíte, čo? Jo, tak je to stejně otázka času. Ale jo, jestli to bude, tak dáme velký zhluk u Ašavy a bude to zajímavý. No, a kromě toho, zatím co slýchávám, tak Sorska je taková jako praná jako nejsilnější momentálně. Spíš to bude podle mě playstylem, ale tak je to obecně vnímaný. Tak jak teďka přibudou ty dvě postavy, tak jsem zvědavý, jestli se zamixujou do toho momentálního Sorska, Roguna a Barbar. V tomhletom pořadí je to momentálně většinou vnímáno jako nejlepší nebo nejjednodušší postava, tak jestli se tam zamixujou, anebo jestli stanoví nový místo v tom žebříčku jako nejlehčí postava nebo nejtěžší postava. Ano, to vlastně aj veľa ľudí písalo, že prostě jsou úplně prekvapení, jako sorcerka úplně, že rulovala, dá se podat tuto betu a to už mi volali potom, že či to teda nebude nějak nerfnuté, ale Blizzard samozřejmě hovorí, že je to 25. level, nie je to prostě finálna verzia, nie je to tak, ale myslím si, že já si osobně myslím, že Nekro bude veľmi silný. Veľmi silný, pretože zatiaľ, čo vždycky v každom titule bol v podstate Nekro jeden z tých, že top class, ktorý si vedel udržať vlastne všetky tie moby od seba, či už Bone Prisonom v dvojke a potom jednoducho to tam upížlal, aj keď má malý damage, ale proste upížlal to tam, alebo golemmi, alebo proste niektorými týmito minionami, že to bolo fakt úplne neporovnateľné s ostatnými klasami, ktoré boli síce range, ale jednoducho nemali tam ten priestor na to, aby im to niekto dá sa povedať, že tankoval, lebo to je vlastne, keď hráš solo, tak je to super, že ti to vlastne tým minioni tankujú. Otázka je, ako moc sustain budú a ako vlastne tie legendárky budú boostovať práve tieto sumony. Čo sa týka druida, no ja nemám nahraté, ja vám neviem k tomu moc čo povedať, ale teda já bych ještě k tomu Nekrovi dodal takový menší lík. A co Dedy říkal, já si myslím, že to hodně zamíchat tím tier listem, protože proč by to jinak Blizzard nedal hned nám první den, oni chystají nějaké překvapko nebo něco určitě, co nás zase naláká, zase nás to nechá další dva měsíce o tom psát a mluvit a bavit se. Mm-hmm. A co jsem se dneska ještě dozvěděl, malý lík, tak jestli na Nekra můžu prozradit, tak budete mít kostlivce a budete chtít i golema a ten golem nebude jen tak za skill, ale bude za quest zpřístupněný. A jestli ten quest bude v tomhle aktu 1, úplně z jistotou ještě nevíme, nepamatujeme si, ale kdyby někdo chtěl golema, tak za quest. Mm-hmm. Čiže v podstatě to může být něco jako, vím, že Barbar mal, tuším, těž něco za quest, ale bylo to někde až do aktu 2, alebo tak nějak, rej to má může opravit, alebo teda ľudia, kteří ste hrali Barbara, tak vím, že něco takéto. A víme teda, že druid tu svou speciálnu schopnost nebude mať. Je to tak? On má na Skosglen, podle mě, na jiný akt, takže si tady nespřístupní. Myslíte? Totiž v jednom aktu je jeho domácí prostředí, takže předpokládám, že tam to bude? Jo. Mm-hmm. Barbar tam měl taky úkol, jestli si někdo vzpomínáte, kdo jste ho hráli, tak to šlo na mapě vidět, ukazovalo to úplně na druhé straně, kde nebylo pro tuto betu přístupné to místo. Nemyslíte si, že to nějak upraví, aby jednoducho ukázali tu dobrou vůli tým lidem, keďže povedali, že no, že tak jako všechny klasy budou mít speciální abilitu, ale teda jako že druid je úplně mimo, že bohužiaľ, aj keď to teda ohlasovali, že asi to teda, že to nebude, ale neviem, či sme sa dostali do toho, že je to 100% isté, že jednoducho nikto si to nebude môcť dostať. Väčšinou to nebylo a jelikož nám tyto dvě klasy sprístupnili až po týdnu, tak nejaká malá možnosť by tam mohla byť, že na tom zapracovali. Hmm. To je jediný možná dôvod, proč nám ten týden to nedali hned všechno. Ale nechme sa prekvapiť. To je pravda. No a vlastne tým pádom ma zaujíma, že ty si teda asi z nás najviac oskúšal teda aj druida. Mal si tam, dá sa povedať, že na čím pozeráš, alebo respektíve, čo si myslíš, že ako ho pôjdeš, neviem teda, či si niečo aj načítal, dá sa povedať, že dopredu, že aký štýl sa bude dať hrať, alebo sa nebude dať hrať, alebo že čo ty očakáš vlastne od druida? Je to skôr taký akože caster, viac menej ho chceš hrať, alebo to bude proste... No,
určitě si chci vyzkoušet ty mechaniky, které ho přemění. Kastra můžeme hrát Sorcku, že tady třeba. Mm-hmm. Takže se těším na ty přeměny strašně. Ale už předchozí beta mi ukázala, že připravit se z něčeho načteného asi není úplně to pravý, protože člověk pak hraje, napadají mu nějaké legendárky, napadají věci a pořád to mění okolo toho, aby to bylo hratelné, aby to bylo silné. Takže úplně připrava dopředu. Mám tak obecně dané, že chtěl bych se transformovat. A jasné. Jestli pojedu to hacečko, tak asi medvěd, no, abych vydržel. Jasně, tanka. Dodám, jak jsem to já měl, co já jsem Sorcku začal minulý víkend jako Blizzard Coso a došel jsem až tam, byl jsem celkem spokojený, ale pak mi padla fakt dobrá legendárka, která měla plus jedna na hlavy Hyder, no, a tak jsem to celý přeskládal na Hydry a o těch už jsem zůstal do konce víkendu, takže úplně stejně to vidím i na následující víkend, podle toho, co padne. Laska na Hydra. Ja viem, že každý sa tešil minimálne teraz akože na toho nekra, lebo pozerám, že veľa ľudí chce práve tie sumony, že sa nechcú hrať na kurzy, nechcú sa hrať na Corpse Explosion, alebo teda že ako castera, ale že strašne veľa ľudí sa jednoducho chce fokusnúť na to, že mať tie sumony. Prečo je to také obľúbené? Myslíte si, že to je práve kvôli tomu, že okay, nemáme tam tých mercenaries, tak jednoducho to bude viac safe postava? No. Já nevím, já na to koukám, jako prostě mám svoji zahrádku, mám svoje miniony zase, jo? Moje oblíbené slova, prostě miniony. No a není to všechno jenom na mě, ano, udrží nějaký ty monstra ode mě, ale není to prostě všechno jenom na tom, jak kástím a dokážu to potom zkombinovat, zároveň prostě to přináší něco jako strategii do toho RPGčka, sice nemůžeš ovládat ty miniony, ale řekněme, že Dungeon Keeper, jo, tam se taky nedali ovládat, ale stejně si je měl a mě to tam přináší takový ten pocit z toho. Stačí, že ti zaplní cestu mezi tebou a nepřítelem, abys neumřel. Bude to takový... Kolikrát stačí, no. I když kostlivci nebudou moc mít shield, budou mít spít kostlivý shield. Ale v podstate ty si hral tú Sorcku ako nekromanta naposledy, pretože ty si bol tak dva skriny od nás dozadu a jednoducho, že chalani, ja hrám hardcore poprvé, držte to odo mňa čo najďalej. Takže... Vidíš, měl jsem tři miniony a teďka budu mít vlastní miniony plus ještě vás, jo, to už je armáda. A, OK, tak to už si celkom safe, to už by som povedal, že to už si celkom safe. Dobre, to je vlastně... Ne... Minionu pojď. Ještě si můžu ti tak skočit. Já už mám teda v bedně schovaný z té předchozí bety štít plus 4% a tak speed na miniony na nekra. Protože štíty tam padaly na nekra a ještě nějakou kosu jsem si schoval. Říkám, to si musím schovat, miniony vidím. To je dobré. No a to vlastně byla vlastně aj celková debata na Discordě. Teda, keď jsem povedal, že škoda, že Barbar nebude mať štít. To jsem psal já. Mě to teda mrzí. Tam jsou ty šauty uspořádané na to, aby buffoval, aby byl tank. Tak. Proč by nemohl mít ten štít v ruce, sakra? Presne. Toto aj ja som povedal, že od toho ma to tak nejak troška odrádza, že ja mám rád, keď tam drží ten obrovský nejaký bulvár, nejaký obrovský štít, ktorý proste vyzerá jak krídlo zo skrine, ktoré práve vytrhol. A jednoducho, že okej, ja som tu, ja sa idem teda postaviť pred tú Ašavu, ale nie je to tam. A tým pádom... túto rolu prevezme nekromant, lebo nekromant bude môcť nosiť štíty a mne teda osobne aj na tej rogune padol štít na nekromanta a som pozeral na to, že je, že super, dúfam, že a v tom som videl, že to je čisto na nekromanta, ani to na Barbara, takže štíty sú síce v hre, ale teda nie na Barbara, ako sme zvyknutí z Diabla 3, ale teda sú len čisto pre nekromanta. Dobre hovorím? Tady ty jsou čisto pro nekromanta, co podle je tam napsáno nekromanci na ono. A ještě nám tady Elda v chatu zmiňuje, co se týče těch mimoňů, že druid bude mít vlky sebou a vrany. Ale vrany bude spíš mít jako caster, co jsem se díval. Ty nevím, jestli tam budou reálně jako target lítat, ale vlci tam budou dva ještě. Možná s nějakou legendárkou 3, co my víme. Takže v podstatě dá se povedat, že nekromant a druid nikdy se jednoducho boja samoty. Sice Rejto tu píše, že Daddy se bojí samoty, alebo používá čo najviac minionov, doslova až armádu, ale tým pádom druid a aj nekromant, ktorí používajú, dá sa povedať, že svoje sumony, nikdy nie sú sami. Sú vždycky v parte.
No, zrovna u Nekra v partě mrtvých, že jo, což jako je taková taky zajímavá antisamota, řekněme, ale jo, mají svoji partičku. Taká metalová, roková samota. Jasný. Jo, taková vlastně kapela vlastně, je to. Hm. No a pozerám, že ďalší bod, ktorý tu mám ešte ohľadne nejakého feedbacku vlastne, neviem teda, či ste vy zachytili, ešte predtým, než prejdeme na nejaké komunitné veci, je vlastne feedback, čo sa týka bety, že na čo sa vlastne, či ste zachytili nejaké, že na čo sa väčšinou ľudí sťažovalo. Lebo to je ďalší, akože nejaký taký bodík, ktorý tu mám v osnove napísaný, že či ste zachytili nejaké, akože, že neviem, akože aj negatívne feedy na Diablo. Ja napríklad spomeniem niektorý z nich a to bolo, že niekto sa dokonca dokázal sťažovať, že Blizzard nepoužil pekný font. Že jednoducho popis itemov u obchodníkov proste nemá pekný font. A ja stále sa pýtam, čo je zlé na Times New Roman? Proste. To je také úplne, že... Niekto říkal, že kvôli tomu fontu sa to nedá vlastne hráť, že to úplne ničí tú hru samotnou, že jo? Bych řekl, že ten fond je hlavně kvůli toho, že to máme cross platform s konzolistama a pokud chtějí 2 metry od televize, tak to hold potřebují trošku větší. Aha, jasné. A my s brýlema ještě aby to bylo větší. Jasné. Některý tu myslím, že byl hlavně zlé čitatelný u náhrobku a podobně. No to hej, to teda úplně, to jsem se teda pozeral aj na tu obrazovku, keď mi tam, keď jsem v podstatě závkoval v Dungu, neodportil jsem se a zrazu jsem zjistil, že OK, tak som v lobby. Zachytili ste vy ešte nejaké akože také, že čo väčšinou akože tak najviac ľuďom vadilo? Abych asi vynechal ty technické problémy, protože ty probíráme úplně pořád, tak jinak vím, že si lidi stěžovali na nějaký věci, v čem je to podobný Immortálu, jakože jsou tam věci, v čem je to podobný Immortálu, dobře, a jsou tam věci, kde nechci být úplně konkrétní, ale je to těžký nebýt konkrétní. Řekněme, že mně to připadne, že je to strašně moc připravený na ty mikrotransakce, tak doufám, že ty mikrotransakce, pokud přijdou, tak opravdu budou jenom kosmetický. A to je tam vidět, že to ujíčko je obecně prostě hodně zjednodušený. Pro mě jako PC hráče, který prostě miluje svou myšku a klávesnici, tak je to trošku škoda, ale je to OK. Lidi si na to ale celkem dost stěžovali, ty, co hráli normálně na písičku, na klávesnice a myšce. Zas ale tady na Discordu s náma hrála hromada lidí, kteří zkusili používat gamepady a ty zase říkali, že na ten gamepad i na tom počítači se to ovládá perfektně. A že právě všechny ty skill tree, úplně všechno, co je potřeba měnit, tak s tím není vůbec žádný problém a je to i na tom gamepadu intuitivní. Mm-hmm. Což mě připadne zase super. Mm-hmm. Nechám mluvit teďka někoho jiného. Já mám tady tenhle ještě starý 360-kový, já ho mám teda bezdrátový k počítači, takže ho používám a ty přechody byly úplně plynulý. Já jsem mu to, jako neuměl bych si to asi představit bez klávesnice a myši, já jsem zadatý PCčkař, ale bylo to super se takhle pěkně opřít, lehnout si do té židle a farmit něco. Musím teda říct, že mílý postavy se mi na tom ovladači hrali mnohem lépe, protože třeba zamířit teleport nebo kde položím hydry za sorcku už bylo trošku kostrbatější, teda aspoň pro mě písičkaře. Potom, že aj Elda píše, že... Já bych si tady ještě zeptal, protože já jsem zkoušel, třeba někdo na streamu bude vědět, já jsem zkoušel PS5-kový ovladač připojit, normálně nepoužívám na nic na PCčku, ale chtěl jsem to zkusit, jestli budou ty haptické odezvy fungovat, ale mně se to nepodařilo vůbec s tím Diablem zprovoznit, tak jestli to je jenom prostě to, že já jsem to dělal špatně, anebo jestli má někdo stejné zkušenosti, nebo někdo to vyřešil, poradí mi, budu jedině rád. A neporadí jenom mě, ale i každému, kdo by měl stejný problém jako já. Viem, že chláni hrali na ovládačoch. Ja som osobne bol čisto len, že za PC. A pretože tiež som v podstate Diablo, aspoň teda pre mňa, je PC hra. Ale samozrejme, že mám tiež ovládač, takže predpokladám, že tiež si to asi vyskúšam. Ty máš tiež, predpokladám, fanstorme s donglom, ktorý máš v počítači a proste hráš. A viem, že aj Rejto sa tam sťažoval na to, že má taký proste Bluetooth, ktorý mu tam proste odpadáva a podobne. Takže celkom sranda. Ja ti úplne, že neviem, že či tam tá haptická odozva bola, to nám, myslím si, že by mohli povedať niekto z chatu. Mne to vibrovalo, když sa nieco ako dělalo, tak vibrace sem tam mal. Jasné, Mne myš nevibrovala, takže... No to ne, no.
mohli by to nám prispôsobiť. Ja čo som zachytil teda tiež ešte nejaké, dá sa povedať, že nejaké akože problémy, alebo teda čo sa ľudia tak sťažovali, a neviem, či to vnímate aj tak, tak bola repetitívnosť dungov. Jednoducho ľudia hovorili, že to je v podstate stále to isté dokola. To sa teďka pár YouTube videí som zhlídol od rôznych mých oblíbených YouTuberů za tento týden, a tohoto se řešilo jako jedna z řešitelných věcí, a bylo to právě repetitivnost těch dungeonů, a Blizzard se k tomu, myslím, dokonce dneska nebo včera večer vyjádřil, že ještě připravujou nějaký věci do těch dungeonů a že to určitě bude méně repetitivní, s tím, že tam jsou tam modifikátory nějaký, kluci, vy mě určitě opravíte, jak se jmenují ty modifikátory dungeonů. Nevíte? Na Nightmare Dungeon, myslíš, že si predpokladám. Je tam nějaký sigil nebo něco takového, čím se modifikujou. No, čím se momentálně prý snad modifikujou jenom nějaký monstra, nikoli samotný layout dungeonu, ale že prý snad připravujou něco, že by měla být i možnost modifikace samotných layoutů dungeonu nějakým předmětem nebo nějakým způsobem. Třeba tohle stěžování jsem absolutně nepochopil. My hrajeme RPGčko, my tady chceme farmit itemy, jako co by chtěli na té mapě, aby tam ještě jako víc bylo. Tady jde o to zabíjet ty potvory ve velkým, když tam jsou achievementy na miliony a miliony démonů. Ano. A co se týče těch layoutů, jak to třeba i vypadá ten dungeon, my máme otevřený jen akt 1, já věřím, jsem přesvědčen, že jak bude akt 2, akt 3, že to vždycky s tím prostředím, s tím aktem i změní vzhledy těch dungeonů. Problém můžou být ty opakující se questy. Je fajn, že je tam přidali z hlediska, že zase něco nového. Pokud si pamatujete Diablo 3, tak se vlezli do Riftu, naplnili čas a odešli. Nic. Tady tohle jsme se snažili vymyslet něco, co na jednu stranu je fajn, na druhou stranu asi chápu, že to může někomu vadit z hlediska, že na treši by nejraději se dostal k bossovi a přeskočil elitky, protože na to zrovna nemá, chce vyfarmit bosse jenom, ale bude tam zrovna dungeon, kdy zabí všechno, jo. Takže toho může třeba zdržovat. Lívne, vezme si další dungeon, bohužel. A s tým, že vlastne tie sigily budú ale kraftovateľné, ak si to dobre pamätám. V podstate, keď sa to dá tak povedať, že asi všetci čakajú takéto, že vlezeš do dungu a aj keď si tam už postý krát, tak stále v podstate ako keby, že to máš také, že nepreskúmané. Pretože samozrejme, že tak ako ja neviem, idete na Bloodraven v dvojke, tak viete, na ktorom podlaží to je, kde to asi približne je, doprava, doľava. To už máte proste naštudované, aj keď je tam nejaký ten random modifikátor, ale v trojke, hej, Rifty, že vám to v podstate dáva zo všetkých možných aktov a všelijaké rôzne layouty, ale stále to je, že vpravo, hore, dole, proste je to nejako intuitívne. Že neviem, že čo ľudia úplne že očakávajú to, že aby to fakt sa akože stratili v tom dungeone? Možná je problém, že teď je kolem toho takovej ten hype, všichni to streamujú a tak, že to Diablo i hrajú lidi, kteří přímo nejsou Diablo hráči, nebo nebyli do teďka Diablo hráči, takže jsou rozmazlení tím všemi možnostmi, co dneska jsou, a nevím, za mě to prostě bylo fajn, já si Diablo užívám stejně a má to super kabat, tu grafiku, všechno, nevím, já jsem byl teda nadměru spokojený na Tibetě. Jasné. Souhlas. A ty, kromě těch dungeonů, ty jsi to Fanstorme zmínil, tak jsou tam spíš právě nějaký úkoly docela repetitivní. Já nevím, jak vy, ale já jsem zachránil tolik karavanů, co jsem myslel, že celý život nezvládnu za jeden víkend teďka. No, ano. Ty některé open world, zapadať tie akcie alebo tie questy, ty boli naozaj dosť repetitívne, ale zase na druhou stranu mi to nevadilo. Třeba jsem se díval, tam jsou ty open world eventy. Mm-hmm. Na internetu je plno videí, jak to exploitovali. Portnout se na pár vteřin do města a to ti vyvolá, když se portneš zpátky novej ten event. To je zajímavé. Na jednu stranu se ti lidi stěžují, že je vadí jim repetitivnost v dungu. Ale to, že celý den 2 hodiny v kuse budou točit jeden event, aby měli co nejrychleji nafarmeno nějaký obolce, aby si mohli tu legendárku, kterou chcou prostě vyrolovat, to jim nevadí, to je v pořádku. My to tady najdeme, takový glitch, budeme to prostě všichni používat, ale budeme si stěžovat na Blizzard, na dungy. Pozorám, že Spark tu píše do chatu, že Asmon komentoval, že ľudí hlavně hněvá to, že si chcou
prejsť Dungy tak nejak dookola, že proste chcú prísť dovnútra a hneď v podstate nakoniec na bossa a nie, že robiť ešte nejaké ďalšie veci, nejaké questy, aby sa im otvorilo niečo niekde. Ja si myslím, že to je také dvojsečné, pretože niektorí to majú radi a niektorí, akože ja osobne radšej uvítam nejaký zaujímavý dung, že niekde niečo zase musím spraviť. Samozrejme, keď to robíte už asi posto, tak to môže byť možno, že otravné, ale tým, že ja som taký strašne casual hráč, tak mne to otravné úplne vôbec neprišlo. A keď niekto farmí naozaj dokola, tak to môže byť, ale keď to porovnáme vlastne s hociktorým Blizzardovým WoW dungeonom, tak tie mechaniky sú tam stále. Povedzme si pravdu, aj keď farmíte už neviem koľký krát, tak ten dunk vyzerá stále rovnako, je tam stále tá istá mechanika, vždycky a vždy bude. Takže ja osobne nie som úplne proti tomu, ale samozrejme, že chápem, že ľudia majú rôzne chute. Jednoducho, niekto to chce mať tak, že vôjde do dungu a chce vedieť hneď, kde sa má proste preportiť, hej, alebo kde má nájsť ten vchod. A zase niekto to má také, že mu nevadí aj ten pomalší v podstate prístup k tomu. Tady jenom můžu ještě dodat v chatu Fortrins, myslím, jestli to čtu správně, už tak se omlouvám, jestli ne, píše, že eventy můžeš ignorovat jednoduše. Vysvětlím hned, proč nemůžeš. Je tam mechanika podobná jak v Diablo 3, něco jako kadala, rolování itemů. Ty eventy jsou asi nejrychlejší přístup k těm obolsům, za které to nakupuješ za tu měnu. Takže je reálně nechceš ignorovat, chceš si je tam odehrát. Tak, ale zase na druhou stranu nemusíš robit všetky. Nemusíš, no. Je to v podstate na tebe, ak chceš rolovať ďalšie itemy, tak to jednoducho budeš plniť, ak si jednoducho to nechceš robiť, tak stále sa tomu dá vyhnúť. A čo sa týka ale, v podstate Blizzard povedal, že ten endgame bude spočívať hlavne, teda hlavná, tá náplň toho budú dungeony, a vlastne preto sa ľudia asi boja, že tá repetitívnosť, ak tam teda bude taká strašne silná, tak že jednoducho ich to za chvíľko omrzí. Že bohužiaľ, ale robiť quest niekoľkokrát, alebo teda nosiť nejakú knihu, dať to na postavec, ísť do druhého krídla, znova takisto. Takže môže ich to v podstate nejak že odradiť. Ja si myslím, že treba sa nechať prekvapiť. Samozrejme 25 level nie je niečo, čo sa dá považovať ako niečo, čo bude v podstate po celý čas, a ako si povedal aj ty, Fanstorm, Act 2, Act 3, iné dungy, iné layouty, iné možno questy v dungu. Ja by som to úplne tak nezatracoval, že hej, Blizzard, dungy sú úplne celé zlé. Si hlavně myslím, že oni teďka celkem ví asi, že jsou dost v průsledu, lidi jsou naštvaní, takže se teď hodně snaží víc určitě ty čtvrtletní kvartály, všechno, jak z toho hru sdílejí, takže si myslím, že hodně budou poslouchat komunitu a tyto největší věci, co budou lidem prostě vadit, tak se budou snažit potom jít, takže já si myslím, že tyhle věci bych se úplně nebal. Pokud ti můžu poradit jenom, promiň, že ti do toho tak skáču ještě. Na betě, pokud budete chtít co nejvíc času ušetřit, tak bavil jsem se tu s hráčem, který hrál i close betu, a existuje event Jar of Soul, myslím, sbírají se tam duše po nazbíraní nějakého číselníku duší, nějakého počtu určitého, se vyspavní elitka, tu zabijete, portnete do města a dá se to opakovat do Alleluja přes ten teleport glitch. A z toho je strašně velké množství expu, dá se na tom hodně rychle, třeba za 4 hodiny vyexpit a 25. Je to asi nejrychlejší postup, který je teď na betu možný pro expení. Taková malá rada ode mě. No, bylo doteď, třeba už to pečli. Hej, no, uvidíme. Ale v patch notes to nebylo. Jasné, patch notes to nebylo, ale tak hidden patch notes, jak se hovorí. A nikdo jim nevidí v podstatě na prsty. Čo hovoríte na tém MMO prvky? Ako to berete vy? Vadia vám tie, napríklad tam to ťaženie rudy, sú tam tie kvetinky a jednoducho... Vadí vám to tam? Všiml jsem si, že to některým lidem vadí, mně osobně ne, já nejsem typický hráč jenom ARPG a mám moc rád hodně zdlouhavý RPGčka ve stylu Skyrim a podobně. A tady mi to nepřijde, že by to bylo úplně přehnaný. Zase ale akorát nevím, co ta mechanika dál přináší. Já jsem zatím jenom sbíral, zatím jsem to nějak nevyužil. Kluci určitě tady budou vidět, ale je to nějak neruší. Nebo je to potřeba k něčemu? Je to jako must, anebo je to nice to have? No, kytičky určitě chceš. Za ty se dali craftit už i na betě krásné elixíry, které dávaly 5% ex bonusu, což takový must have, bych řekl. A myslím si, že i ke kovářovi, nebo když si něco transponoval na předmětu, nebo tak, byly by třeba tam možná ta ruda potom, která se dala těžit.
Vím, že já jsem... Ono... Pojď. No, no to je jedným klikem vlastně, to není úplně takový jak ve WoWku, když si pamatujete krumpáčkem. Ne, tam člověk přijde, klikne, vypadne item. Nemyslím si, že to je až takový problém. Takže když to nebude tak, že prostě musíš pořád, musíš trávit 10% nebo 5% času tím, že chodíš a sbíráš, abys vůbec mohl kráftit lahvičky nebo něco takového, tak si myslím, že to je v pohodě. Musí to být prostě v určitým omezeným množství. Když to bude moc, tak to bude moc. Ono to hlavně bylo jenom v open worldu, tyhle ty kytičky na zimě, tak v dungách to nebylo, takže úplně rušivý element bych to nenazval. Pokud chceš elixír, proběhneš si trošku nějakou místa, nazbíráš pár kytiček, nebylo to tak strašné na farmení. Já jsem to teda nefarmil, nešel jsem potom a měl jsem elixíry na dvě postavy do aleluje. Já osobně jsem se stretl právě s tými květinkami, vylepšil jsem si samozřejmě, tuším při leveli 10 a při leveli 20 si vylepšuješ svoje healing potiony. A potom tam máš teda elixíry, ktoré sa teda kraftia s tým, že tam máš rôzne buffy, sa mi zdá, že tam bolo niečo na armor pre Barbara, bolo tam niečo na dodge, tuším, na attack speed tam bolo, ale každý z tých elixírov mal jednoducho ten 5% k expu. Čo ja som teda chlastal vo veľkom, a hlavne na tom hardcore, keď človek zomrie, tak naozaj každý bonus je výborný, je to rýchlejšie, otestoval som si to teda trikrát, takže za mňa úplne, že super a vôbec ma to nerušilo. Presne ako si povedal, nie je tam nejaký, že timer, že teraz OK, tak to tam 3 sekundy proste kopem, potom idem kvetinky, 3 sekundy zbieram kvetinky, ale naozaj, že len klik, klik, klik a ideš ďalej, že to za mňa akože že super, nebolo to rušivé. A ako ste vnímali vy ten MMO aspekt toho, že mimo partu zrazu ste videli ľudí, idete proste po svete, to je tá immortal v podstate záležitosť, ktorú niektorí hejtia, niektorým sa to páči, niektorým sa to nepáči, ale čo hovoríte na to? Bolo to za vás proste rušivé, že to nemôžete dať do offline módu a hráte proste sám, nikto vás neruší, ste úplne, že pustíte si hudbu a nevidíte nikoho, iba tie NPCčka a vy, alebo jednoducho to bolo také, že ale hej, pozri, aj ste nejak početovali, alebo poskúšali ste si nejaký trade, alebo niečo takéto? Neskoušel jsem s nikým chatovat, ani prostě vyloženě hledat někoho, kdo by mi pomohl, ale kolikrát mi to právě pomohlo úplně náhodou, že jsem dělal nějaký úkol, sbíral jsem duše a trvalo by mi to celkem dlouho, protože jsem neměl zrovna nějak moc vysoký damage tu dobu, tak jsem tam prostě potkal nějakou skupinku, která dělala zrovna to tež a ani jsme se nebavili, prostě automaticky jsme si pomáhali, to se mi líbilo. To, že nejde čistě single player, to si myslím, že už jsme, nebo já osobně jsem na to zvyklý, že to prostě hry už takhle mají, ať už mají jakýkoliv důvody, můžou se schovávat za to, za pirátství nebo takové věci, důvodu určitě bude víc. A možná mě to někdy bude vadit, teďka tento víkend mě to nevadilo, že tam běhají cizí lidi. Ale dokážu si představit, že někdy prostě budu mít večer, kdy fakt se budu chtít odpočinout od světa, od všech známých, neznámých, od manželky, od psa a nebudu chtít ani vidět prostě ty lidi pobíhat po tom světě a že mi to trošku bude vadit, ale nevidím v tom úplně velký průser. No hlavně ty lidi můžeme potkávat jenom ve městech převážně a v tom open worldu. Dungy jsou prostě pro nás, tam nás nikdo rušit nebude pro naši partu. Což navážu, že už jsem četl i na Redditu, že někdo navrhoval, že při vstupu do dungu by to mohlo být něco, jak bylo třeba v D3 potvrzení, že jdou všichni k bossovi nebo nejdou, tak něco tím stylem vyhledat random partu z online lidí a takový nějaký menu, což by mohlo být zajímavé, mohlo by to být fajn, a nebo jít sám se svou partou teda. Takže looking for group v podstatě, takže myslíš. To by mohlo být fajn. A jak už Daddy zmiňoval, člověk dělá nějaký event, tam se přichomejtnou random lidi. A když máte osvobodit, já nevím, pět ženských v kleci a chcete rychle ten event dodělat, tak je fajn, že další 4 hráči to tam osvobozujou s vámi a skočí vám to rychle. To je dobrý point. Toto sa aj mne páčilo, že někdy fakt to pustinu člověk prechádza a je to tam úplně, že pusté. A niekedy si naozaj človek tak prechádza s tou partiou svojich kamošov, hej, sa tam rozprávate a zrazu stretnete jedného, dvoch alebo nejakú inú partičku menšiu, ktorí tam jednoducho niečo robia a sa tam len tak vtrete do toho eventu a zrazu už máte celkom akože
slušnú party na nejakom world queste, čiže za mňa to bolo úplne že vôbec nerušivé, akože za mňa to bolo práve že vítané, pretože to dávalo taký ten pocit toho, že ten človek není naozaj sám, aj keď teda no, nehral som nekromanta, čiže nikdy by som nebol sám, takže to si môžem vyskúšať až teraz, ale ten pocit toho, že naozaj ten svet žije, že jednoducho vidíš aj tie iné postavy a veľa razy som sa napríklad ja zastavil nad tým, že v meste som si normálne že tak zaskroloval bližšie a pozeral som, čo tí ľudia jednoducho nosia, že ak to vyzerá, že ten transmog predsa len je povedané, že celkom sa Blizzard, myslím si, že vyhral oproti tej trojke, takže ja si myslím, že v tomto to bolo určite vítané z mojej strany, neviem teda ako z vašej strany. Ten transmog systém teďka myslíš, jo? Áno, na ten transmog. To je zajímavý, to je totiž věc, kterou jsme, myslím, ještě nezmínili ani v jednom podcastu, ani v jednom streamu, ale taky jsem si v tom chvilku chtěl vyhrát, vědět, co to umí, jak to funguje. A jako fakt se mi to líbilo. Líbilo se mi to, že prostě sbírám nový předměty a ono to pořád ještě pamatuje, to moje nastavení, takže si vezmu nový kaťata na sebe a pořád mám aktivní ten transmog, který jsem si nastavil předtím. Salvageu, dostanu nový transmog, moc hezký. A můžu si dokonce ukládat sety těch transmogů. Nevím, jak to tam nazvali, ale prostě si to uložím si jich víc a můžu mezi nima přepínat. Takže můžu být připravený na event prostě s jiným transmogem. Mám event, jak jsme se bavili, nekroevent, tak prostě všechno černý a všechno takový nekroužský i na svou sosku a jsem ready, jenom přesvičnu na jiný set prostě. Mhm. Jo, to je taková inovace, no, to jsme chtěli taky zmínit oproti té Diablo 3, že transmog už není vázaný na předmět, ale je to novinka v inventáři, nebo jako v inventáři jde vidět jenom malá ikonka, že je tady na tomhle zrovna slotu transmog, což je fajn, člověk může měnit gear a nemusí řešit to, že si musí jít znova gatě rychle do města přehodit, aby mu ladili ze zbytkem, jak měl nastavený. Mm-hmm. A co se k těm transmogům ještě, tak si myslím, fane, že můžeme tady zmínit, že na našem Discordu jsme taky, ať se lidi pochlubí s tím, jak vypadají, a vybrali jsme tady pro stream pár šikovných, kterých se nám líbilo. Chtěl jsem teda jako pochválit všechny, protože abych nejraději vybral úplně všechny. Chtěl jsem ocenit každého, kdo tam dal si tu snahu poslat ten screen, protože je to fakt pěkný ty vaše postavičky. Nicméně jsem nakonec kvůli nějakému časovému omezení a tak zvolil, že z každého klasu dvě jsem tady, takže jestli vám je fan potom ukáže. Já to budem ukazovat, já vlastně to chcem doplnit, že já jsem tě poprosil, aby si to spravil, aby si to teda, aby si to celé tak nějak prešiel, prelúskala sa cesto a všetky tie transmogy od všetkých ľudí, ktorí sú naozaj, že na tom Discorde alebo kde nám to jednoducho naposielali, aby to jednoducho bolo vidieť. Ja teda dúfam spravím taký magic, že či to naozaj sa bude či to bude vidieť, tak ja dúfam, že hej, takže môžeme kľudne prejsť. Mám tu teda Barbarov dvoch pripravených, takže ak máš k tomu nejaký pokec, tak kľudne môžeš. No, nevím, jestli úplně pokec k transmogům samotným, ale vypíchl jsem fakt ty, kteří mi přišli něčím zajímavějším oproti. Většina barbarů, co tam teda postovalo, tak měla nějaké brnění, byli to takový borci a tohle mi spíš přišlo víc zajímavější takový. Jasné. Takže opravdu nedostali se bohužel všichni, ale vypíchl jsem tohle, že když tak hejtujte mě, pokud jsem vybral špatně, pokud máte jináčí priority. Tak já jsem tam teda tohto prvého, čo je od Hordakusa. Týmto samozrejme zdravíme a teda chcem povedať, že veľmi pekné, ja to teda ešte nejako sa pokúsim nejako že upraviť, aby to teda... Hodí sa to k tomu aktu jedna, no, až budeš do pouštie, tak sa budeš musieť zase prevlecť. Jasné, je to kúsok, ktorý ladí s najnovšou modou Vogue, a ktorý Rejtu teda už robil samozrejme na našom webpage a zbraň, čo hovoríte na zbraň, čo drží? Takže nie je to tuhé. No, nejaký presne tak, nejaká polárma. Zaujímavé. Samozrejme, s tým môžeš ísť do pekla. Chcel som sa opýtať, že vlastne tuto si vieš v podstate ako je nasratej Santa. Lovec mamutu. A toto si vlastne vieš že schovať tú helmu. Je to tak, že vieš si schovať helmu, aby si nevidel, alebo teda respektíve zaškrtnúť si, že nechceš mať žiaden transmog na hlave, áno? To môžeš u každého slotu dať hajt. Môžeš
Aha. Jak jsi řekl toho Santu, tak jsi mi připomněl, ano, něco mi to připomíná, konkrétně ze Země plochy. Otec prasátek se to jmenuje? Hogfather? Okej. Tohle bude liščí model. Mrazík, mrazík jako má byť. No to je zaujímavé, že mrazík práve s Barbarom. Ale dobre, a druhý teda, čo tu máme, tak to je tak to je rúže. A čo hovoríte na tento transmog? To je už akože celkom solid. Gladiát. Tak, tak. Maximus Decimus Meridius. Tam vidím Elder Scrolls. Čistil nějaký, tam... není předplacený velký, nabušený, je to takový čistil. Já bych řekl, že pod tím je ženská barbarka skovaná teda. Možná. Asi jo. No, já v tom úplně vidím Elder Scrolls, jako Morrowind, Morrowind brnění typicky. Tak, tak. Já se chcem ještě opýtat, že proč si nevybral Raytoho Barbara? Já vím odpověď, protože Rayto umrel několikrát a ten transmog tam vůbec nebyl. Prejdeme teda k iným klasám. Ty si tam, čiže toto bola rúža CZE, hej, čiže tak pozdravujeme a teda asi to teda je barbarka. Prejdeme teda k rougom. Máš tam dvoch vybratých. Hlavne pozrite, že ich tam bolo menej, tých rougov. Hodne barbaru hraje, musíme to zmieniť. No ja hrám tiež rouga, ale ja som zomrel niekoľkokrát, takže som sa k transmogu ani nedostal. Toto je, že prvý, to je od Mirsi a teda týmto samozrejme, že pozdravím, pretože to človek, ktorý so mnou ladil aj ten môj build, ktorý naozaj, že aj postoval pekne do klanu, čiže zdravíme. Je za mňa veľmi pekný transmog. Toto vyzerá veľmi luxusne. Úplne áno, Mortal Kombat Scorpion. Úplne, že topka. Vlast, ten Scorpion a to sedí úplne vystylovaný do nej. Jo, jo. A no a druhý teda máme tu od Peckoslava. A to je vlastne range. Červená karkuka lomeno Robin Hood. No a ten bow s tými krásnymi swordami, predpokladám, že to sú swordy, to už nie sú daggery, tak to vyzerá teda skôr na ranged od Peckoslava. Čiže za mňa veľmi pekne zvládnuté naozaj, že karkulka taký cool. Slíbí, že to je taková látková, jenom zvolil takové jemnější detaily, žádné nějaké tisle. Tak takový červený draw ranger z Doty. Dobré. Tak to som zvedavý, čo poviete na Sorcky. A teraz ideme do Daddyho, v podstate nejaký tej obľúbenej ako správny Sorc. Nebudu závidieť. Áno, áno. Tak máme tu... Ako špatný stylista. máme tu teda Babu Jagu, čo je úplne, že no čo hovoríte na toto? Fracture Peaks je extrémne chladno, chcem len povedať. Tady jde práve vidieť, že si mohlo hajdnúť i ten armor. Myslím, že i na ramena tam je, že armor si hajdnul určite. Rasputin z Hellboy. No, Rasputin sedí. Jako mě spíš takhle, kdybych nevěděl, co to je za klasu teďka, tak jako ve mě bych spíš evokoval Nekra, než Sorcerera. Já to teď mám jasně. A je velmi pěkně, ta stavka by, dá se podat, že Zoltán cool. Vážně, toto a Zoltán? No dobré, toho Rasputina by som tak viac bral. Bude Frost Sorcka, proto mu není zima, proto se nemusí mít. Á, jinak vidíš, Otužilec, výborně. Jinak nazvat Sorcku Otužilec by bylo celkom super a hrať u Koldovu. No a máme tu teda Sorcku, kterou si teda vybral jako další, a to je Pendulum, čím samozřejmě všetkých teda pozdravujeme. Čo hovoríte na tento transmog? Hodně dark za mě. Nazvu hráče se to hodinou. Je to takový metalista. Hej, hodne, akože veľmi, veľmi dark, stavka, a stavka mi ide tak, akože, že neviem, či cold, Peckoslav hral, teda Baba Jaga hrala asi cold, teda, to sme sa už zhodli, toto skôr vyzerá možno, že na nejakého fire možno, čierny od popola, dajme tomu. To je Sorcka, ktorá chce prejít k nekromantu. Ďalší, no, presne tak. Ďalší, no. To něco připomíná, ale nevím co. Čiže toľko k našemu výberu transmogov a vlastně čo som chcel aj máme vyhlásiť absolútneho winnera? No môžeme. Môžete tak hlasovať v chatu. Môžete, áno, môžete zahlasovať v chate.
Dobré, čiže... Já už vím, Derry, co ti to připomíná. To ti připomíná Ra's al Ghul z Batmana. Ježiš, no, no. Mohl tam, on tam chodí takový černý oblečený. Takže pozerám, že veľa ľudí píše, že Mirsi, no. Čiže tento sa vám najviac páčil. Scorpions. Toto je veľmi krásne zladený. Naozaj, že veľmi pekne a teda za mňa tiež 10 z 10 určite. To je víťaz dnešného, teda Transmog, ktorý vyberáme práve od vás ľudia z komunity a práve preto chcem vás všetkých pekne poprosiť po tejto bete, keď budete teda hrať, spravte si nejaké screeny, zaujímavosti, čokoľvek, transmogy a budeme veľmi radi, keď budeme vedieť z toho čerpať aj na ďalšie podcasty. Takže určite naposielate, čo vám jednoducho príde pod ruku, aby sme to mohli potom takto pekne rozobrať a možno, že teda budete vyhlásení takto verejne na streame ako najlepší transmog. Fashion is the true endgame. Správne, presne tak, Rejto. Fashion is the true endgame. No a mám tu ešte nejaké akože ďalšie dve a neviem teda, že Fanstrom, či čo k tomu chceš povedať? Zajímavost tam spíše. To mi poslal hráč, tam první otvíráš toho Dead Havera SVK. Mm-hmm. Ano, týmto zdravím Dead Havera. Ahoj. Zdravíme tě. On mi k tomu napsal momentka, nazval by jsem to pocit před koncem bety. Myslím si, že to je z doby, kdy vyply servery a se to tak nějak seklo všechno. Pokud jsem to správně pochopil. Aha. Bylo zajímavé teda. Jsi zasmál. No. Že to ešte nie. Výcik. Áno, ešte nechcem. No, výborne. A druhý tam máš teda ešte niečo na prelinknutie, čo si teda popísal, že muhehe, tak moja otázka znie, že čo si k tomuto mal? Muhehe je hráč, nebo přezdívka hráče, ktorý mi tento screen poslal. Mm-hmm. A on tady názorne ukazuje na svém meči, že jak bylo možné zabít toho, nevím jestli bosíka nebo elitku, jak to říct, ten level 35, který tam byl dole v tom aktu 1, ti co už hráli. Aha. Pro ty, co ještě nehráli. Okay. Tak z něho vlastně padaly předměty i level 35 dokonce a tam už byl power level nějakých 400 něco, to bylo o 100 víc, než jsme měli všechny gear. A on přišel na to, že když strčil aspekt ze slabší zbraně, tak se mu to vlastně shodilo. On dal aspekt level 17, takže má 400 item power a k tomu má equipable od 17, takže si vlastně mohl nasadit takto silnou zbraň na postavu 25, i když to byla původně žlutá zbraň level 35. Wow. Že ten aspekt mu vlastně shodil level potřebný na oblečení. Wow, tak toto je celkom dobrý glitch, alebo respektive, ne, alebo... Viděl exploit. Jsem to i na YouTube, mm-hmm. Někdo, kdo dropne legendárku na začátku level 5 nebo tak, schovejte si to pro levelení nové postavy, to strčíte do itemu ze stovky klidně a jestli to teda nechají takhle. OK, toto je solid info. Wow, toto bolo veľmi dobrá informácia. No tak to pôjdem pekne vyskúšať. Viem, že na YouTube dá sa povedať, že kolovalo aj také, že vlastne existuje nejaká zóna, kde sa veľmi dobre farmia legendárky. Bolo to niekde tak v rohu, sa mi to zdalo. A že tam je proste výskyt legendáriek, neviem, či kvôli nejakému eventu, neprišiel som si úplne všetkým tým, lebo ako hovoríš, YouTube v dnešnej dobe chrlí strašne veľa informácií, čo sa týka vlastne Open Bety, ktorá teda bola. A predpokladám, že po tomto víkende, ktorý jednoducho prebehne, to bude ešte dvojnásobne viac a potom tie dva mesiace čakať na ten release bude naozaj, naozaj pain. Lebo ľudia budú hladní po informáciách a budú bombardovať Blizzard, ako ďaleko sú s rôznymi tými vylepšeniami. A ako vlastne sa ten development ďalej hýbe. A ďalej tu mám poznačené, že bude to peklo. No, to bude peklo, ale treba povedať, že z Diablo fansu sme si pre vás pripravili, že budeme samozrejme chrliť tento content všetkými možnými kanálmi, ktoré jednoducho máme dostupné, aby ste sa nenudili, aby sme jednoducho pokračovali v tomto nastavenom trende. Takže nuda určite nebude. Mám tu pozerám ešte od teba poznámku ohľadne toho z toho Spectral Charger. Neviem, či to tam ty vidíš. Ja to teda skúsim zobraziť. Počkaj. Postoval som to ja, nebo nepostoval? Zdá sa mi, že si to postoval, ale ja si to musím tu niekde pozrieť.
Tam se dalo z jednoho strongholdu, myslím, že to upenalo, že ten Core Dragon, nebo jak se tam přesně jmenovalo. Lidem tam některým padl skin na koně. Celkem hodně pěkný, zajímavý skin. To je ono. A tomu musím ještě zmínit, že i z Goblinu nebo i z jiných dropů byly na armory na koni a padají tam i tyto kosmetiky dropem. Takže v podstatě Blizzard tým potvrdil, že si budeš vědět nějaký transmog v podstatě vyfarmit hraním, čo je úplně že perfektné. Ano, Ray to nám ještě v chatu připomíná, že z Bačra je unikátka. Upadla unikátka, ano, první na betě. Aha, takže uniky boli hovorené, že to je vlastně na obtěžnosti až veterán. Nemalo to být až tak? No jo. Ray to upravma, ak náhodou sa mýlim, ale samozřejmě, že aj Bačer bol v tomto nejak, myslíte si, že Bačer bol mienený tak, ako je teraz v podstate do aktu 1, že to bude jednoducho prepadávať v podstate náhodne v náhodných lokáciách, alebo to bola proste len nejaká blizardovina, nazvime to, že for fun, dáme to tam, ľudia, uvidíme, ako ľudia budú reagovať. Ja si myslím, i když nechci to hned tak rozseknúť, ja si počkám, až co napíšu ešte lidi a pak řeknu k tomu svoj názor, abych niekoho nenavedl špatne. Mhm. Já si myslím, že to může být oboje. Cow level tam nemáme a prej ani nebude, že jo? Jakože nikdy nebyl ani, tak... Nebyl nikdy. No, nevypadá to, že by se nějak hojně vyjadřovali, tak já jenom k tomu řeknu, pokud už z něho padla unikatka, tak si myslím, že to nebyla úplně Blizzardovina, že to tam bude normální v té hře. Mm-hmm. Aby byli hardcore hráči na pozoru, aby si neřekli, jo, teď jdu jenom takhle save do dungeonu. OK. Ale za mňa osobne, zase môj názor je, že Bačer možno, že sa nemal nachádzať vo Fracture Peaks a zobrali ho v podstate možno, že z vyššej obťažnosti a povedali si, že OK. Lebo tým, že Tier 3 by mali byť, unikátky by mali v podstate až na Nightmare by mali začať dropovať unikátky, tak si osobne myslím, že to bolo skôr vytrhnuté z nejakého kontextu a dali ho v podstate do tohto aktu 1, aby videli, ako ľudia budú reagovať, keď teda na ňo narazia, lebo veľa klipov v podstate chodilo ohľadne tohto. Takže za mňa to je skôr také, že asi vytrhnuté možno z kontextu, ale ľudia tu píšu, že si máme pozrieť Diablo 4 General. No, čo ste tam postali? Akú patch notes to vidím. Diablo 4. This is it. Nemyslí to video ten class leak? Aha, pozerám, že tam je nejaký class leak. Otázka znie, že aký class leak? Viete to niekto checknúť, nech to tu rovno nepasnem na... Tam baví o tom, že tam bude paladin nebo crusader, něco z toho, štítová postava. Já se na to díval, tam nám v aktu 1 pomáhal v tom Fracture Peaks při těch kampaňových dungeonách, taková postava takového generála v červeném brnění se štítem velkým. Takže myslím, že na toto video bylo i mířené, nejsem si ale úplně jistý. Myslíš, že Viggo? Ten, čo v podstatě ne... Či to nebo... Nie? Nie? No, dobré. No, tiež Viggo, čiže tiež to asi dobre mierim, ale vieme teda, nebudeme spoilovať samozrejme príbeh, príbeh si prejdeme až na ďalšom v podstate podcaste. K tomu Bačrovi ešte, když niekoho zabije, tak on sa odporti pryč a je po dropu. Tam bylo výhoda, když sme hrali v partě, že jak niekoho zabil, ten sa oživil kousek dál a nechtiel doběhnout, když tam ešte furt ta zbylá parta běhala kolem neho, takže sme si tím ho jako drželi, že sa nám neodsumunil pryč a měli sme jasný loot. Každý tam měl 100% legendárku. Myslím si, že někdo v partě říkal, že i dvě z něho dostal z toho jednoho Bačra. No já osobně jsem nestretl Bačra, nevím, jako ty daddy, ale kebyže stretneme Bačra... Já bohužel taky ne. Bohužel. Těšil jsem se na něj, to je prostě jednička, to je to nejlepší. Mně se nejvíc páči, jako ty si za každým začínal, každý, keď jsme to začali spolu hrát, tak jsem byl, no, jde se umřít. A keď jsme končili ten stream, tak jsem byl, no, tak dneska dne. A zase, keď sme na ten ďalší deň, tak znova s tým istým pokrikom, že teda konečne už chceš umrieť. Ale nič sa teda akože že neudialo, tak
Ja dúfam, že ti to teda... Si jediný, komu zbyla postava, že? No, ja si myslím, že alebo teda prajem ti, aby ti to bolo dopriaté, aby si videl, aký to je skľúčujúci moment, keď zrazu rypneš. A aké to je, samozrejme v dobrom, hej? Aby si si tak povedal, že no tak dobre, tak na toto nechcem hrať, chcem hrať softcore, pretože tú postavičku som si piplal dva víkendy, tak pozor, áno. Ja doufám, že se mi to stane až v neděli a nemusí to být úplně na konci mé neděle, mm-hmm. ale tak někdy ke konci, abych si to ještě trošku užil. Ale teď jsem to právě vyřkl, přivolal jsem to a prostě rypnu zítra, je mi to jasný. A pak se jenom hezky podíváš v nabídce postav, co všechno si ztratil za předměty spolu s tou postavičkou. A řeknu si, to je dobrý, v neděli bych to ztratil stejně, protože budu čekat na plnou verzi, je to tak, dobrý. Děláme hromadný ryb na konci bety. A to bychom mohli, bavili jsme se o eventech, tohoto zní jako zajímavý event, ne? Někdo to navrhoval, to není to můj vymysl, se přiznám, nevím teď, kdo to říkal, ale někdo to navrhoval. Akože, že hromadný suicide, tak to zní jako rejto. Mm-hmm. Že tak nějakou pár minut před koncem bety můžeme natačet někdo video, seřadíme se tam všichni teda a půjdeme vychcípat, stejně nám to smažou. No to je ináč pravda, to je úplně, že pravda, že čo se tam... Čo s tým? No, jednoducho, nepreniesieme si to z tej obiete Lilith. No, ty už s tými obeťami, Rejto, myslím si, že ty si tam, neviem, koľkokrát si teda zomrel ty, ale teda myslím si, že si bol jeden z tých top hráčov, čo najviac akože priniesli obeti, takže zase treba to brať aj tak nejak jemnejšie. V Rejtově poraní už tá obeť je už si pod tým predstavou dane. No. O obietech. Pozerám, že ešte, že čo tu máme také zo zaujímavosti, ktoré si si tak nejak vypichol. Transmog teda item není zvyklý na jeden slot, to sme tam mali a máme tu ešte teda niekde, ty si mi spomínal, ja že... Ja som tam chtěl ešte zmínit k těm obolsům, co se farmí z těch eventů, mm-hmm. co je vlastně ta kadala mechanika. Já tomu pořád mm-hmm. říkám kadala, tak si asi jasné. To tak pravdě bude. Tak je zajímavé, že teďka nejsou legendární aspekty vázané přímo na legendární předmět. To znamená, že ten stejný aspekt, nebo afik, jak tomu říkat, můžete dropnout třeba na náhrdelníku, na rukavicích, na zbrani. A když se podíváme do toho obchodu za ty obolsy, tak rolovat zbraň bylo třeba za 75 obolsů, pokud si dobře pamatuju, na dvouruční. Pokud já si jich nafarmím za hodinu hraní třeba, nevím, 800 v placnu, tak trošku jsem zapřemýšlel a říkal jsem si, když ten afix můžu dropnout na čemkoliv, tak proč nerolovat za 40 obolsů fokus na to, na tu sorcku a nedropnout si tam ten afix, který potřebuju. Mám dvakrát větší šanci, protože to vlastně skoro o polovinu levnější. Mm-hmm, že to je takýto exploit, že jednoducho zobrat tu nejlacnější věc a jednoducho zkusit tam narolovat ten afix, který jednoducho potřebuješ? Takhle mě to jako napadlo, takhle jsem přemýšlel. Akorát určitě, samozřejmě, pokud je nějaká věc, která je mobility, na boty a fix, tak určitě nám nebatne na zbraně, takže na to myslet. Nejlehčí způsob, jak se to ověřit, je, když se podíváme do kodexu, tak při každém ofenzivě jsou tam ty ikonky malé, je tam napsané, že to může být třeba armor, panty, boty, jo? Na to se podívat. To je dobrý. Že logicky, pokud to může padnout na více předmětech, tak prostě dává fakt smysl prostě rerolovat ten nejlevnější. No. No, pozerám, že ešte si mi poslal jednu vec zaujímavú a to je vlastne z community znova. A to je vlastne World Boss Ashava Kill. Ja samozrejme, že nebudem to úplne, že posielať celé, alebo teda ukazovať to celé, ale teda... Až na posledných pár vteřin. Hej, tak... Bylo to od hráče Varont, jestli čtu správne? Áno, od Varonta, s tým, že ak si dobre pamätám, tak Drtihlav jeho. Áno, Drtihlav teda. Barbar s tým, že teda prejdu pekne k tej Ašave. Môžeme si aspoň trošička, nebudeme to samozrejme, že celé prehrávať, ale... Ahoj, týmto ťa zdravíme. Áno, týmto. Tak. Môžeš zamávať do kamery. Tak, vidíš, tam mal byť teraz ten emote, že aha, budem slávny. Tak ako vidíte, ten fight... No i hovoria, že to nie je až taký strašne ťažký fight. Chalanov, vlastne však aj minulé, čo sme mali Piggyho s tebou, tak tiež som mal ten pocit, že možno, že to je skôr len o tom, že ešte ľudia nevedia, ako vlastne fightiť s tým bossom. Druhá vec je, že ten poison je neskutočne silný. Že to jednoducho dokázalo vykydliť naozaj, že hoci ktorého rangeaka, keď spravila ten obrovský ten náprah. Čiže
A já se pozřím, tak to troška jako tomu chatu tak zjednoduším. A samozřejmě, no, to je pěkně vidět, že to si pozřeme. To je vibe, to se podaří, že strašně veľa lidí ten zomrel. Hlavně Poison Boss ještě zmíním. Hej, no. Určitě tam jsou i fyzické poškození, od něho dostanete, ale hlavně je tam i poisonové, takže poison resisty na betě, si sebou. A většina těch jeho útoků je one shot. Apophis píše, že tato hra je len o mechanike, není to ťažké, ťažké bude len HC. A to je presne na čo... Držet se mu u zadku, pod nohama, no jak to je tady vidět zrovna na videu. Pozicovat s ním, no. A nestačí stady dobrý... Ale pozri, úplně, že si za ním, hej, a teraz pozri na tuto mechaniku, hej. To nie je úplně, že za ním. A pozri na ten poison, ktorý tam lieta, hej, že to teda nebolo úplne, že jednoduché. Určite rezisty možno, že na poison, ale to už je všetko v podstate nejaký taký ten rozbor toho videa. A teda chcem len ukázať, že teda ten pekný kill, aby sme to teda videli. A teda, že čo tam všetko teda podropuje, samozrejme teda drti hlavový. A držíme. Tam hlavně třeba ještě zmínit, že z něho padá i bílá krabička, na tu nezapomenout si vzít při rozkliknutí další legendárky. Jasné, čiže v podstatě dostanete dvojitý loot. Dobře to chápem? Když se nějak jmenoval Ashava něco, teď si nejsem plně jistý z hlavy. Byla to krabička podobná, jako byla za questy na materiál. Mhm. Teraz by měl prýst ten... Píše do četu, že by ta krabička měla být jen jedenkrát týdně na něm. Aha. Jo, jinak pokud můžu takhle poradit u Ashavy, ale nikomu to neříkejte. Pokud ji stihnete zabít dřív, než je těch 15 minut, třeba za 11, budete šikovní, tak do města na pár sekund a jít znova. Podívat se na další, bude tam nějaká už rozdělaná, pokud budete hodně šikovní, i 3 Ashavy stihnete za ten jeden termín. Takže já hodím takto ten odkaz na tu Ashavu, abyste si to mohli pozrieť. Určitě treba se pozrieť, ako prebieha takýto kill, ak ste náhodou nevideli. Samozrejme na internete toho nájdete kvanta, ale toto je teda komunitný kill, to znamená, že ľudia, ktorí naozaj na Diablofans chodia a sú tu, tak to zabili, čiže gratulácia určite veľká. No a čo povedať takto k záveru, neviem, chlapci, vyčerpali sme všetky témy, aspoň teda ja čo tak vidím, približne, že sme tak nejak... Měli jsme jednu věc. Pojď. A nějaké manipulaci s itemama, když si měníte třeba rolujete staty nebo vylepšujete ty upgrady, vyplatí se to více na žlutém předmětu a až pak nakonec si do něho strčí ten legendární affix, protože když takhle vylepšujete legendární předmět, je to dražší. Mhm, jasné, čiže to je taky zase workaround, tak jako si spravil s tím vlastně fokusom. Ale to je super vědět. Možná, že bychom mohli nějaké takéto typy triky zase dať někde do niektorého Discord channelu. Čo myslíte? To by možno, že bolo... To sme sa vlastne aj minule bavili. To by bolo možno, že daddy, fajn. Čo myslíš? Určite. Postupne budem pridávať. Něco sme sa už bavili teďka. Máme konkrétní nápady. Ale bych tam dal delay aspoň týden. Že je to zase něco, co sa lidi dozvědí tady. A budú rádi chodiť tady na stream. Já bych takhle nakonec ještě připomněl něco, co jsem říkal na začátku, pro ty, co tady nebyli, jestli tady náhodou někdo přibyl. Sbíráme určitě materiály, z toho, jak hrajete. Určitě nám posílejte nejenom screenshoty, které jste teďka viděli, nějakých zajímavých věcí nebo vašich buildů, nebo cokoliv, co si myslíte, že by mohlo zajímat ostatní, ale i videa. Takže jestli nechcete streamovat, klidně si můžete jenom nahrávat. Jestli chcete streamovat, tak klidně streamujte, klidně nám pošlete nějaký sestřih. Budu moc rád, když to nebude celý 10-hodinový video po každý. Když nebudete vědět, kam to poslat, zeptejte se na Discordu, někdo vám odpoví, nebo si to zatím jenom uložte, až se objevím online, tak určitě to od vás nějak pozbírám. A budete slavní. Ano, budete slavní, budete minimálně vidět na některém z těchto našich podcastů, které plánujeme samozřejmě do budoucna. Máme připravené velmi super věci. Já to nebudem ještě předbíhat, nebudem teda úplně spoilovat, ale už se to kuchtí, už je to tam naozaj, že celkom v krásnej také nějaké forme, takže určitě vám odporučám, treba nás sledovat na všech channeloch, které vidíte, či je to Discord, či je to Facebook, či je to YouTube. Či je to aj Twitch, jednoducho treba, aby ste nemysli naozaj také veci, ktoré pre vás pripravujeme, ktoré nás stojí, dá sa podať celú našu redakciu, a týmto chcem poďakovať naozaj každému do jedného, chcem poďakovať všetkým, ktorí sa na tom podielajú.
za kus veľmi dobrej práce, čo sa týka prvého beta víkendu, zhromažďovania všetkých informácií, obetovania svojho voľného času na to, aby sme to mohli či už prekladať, alebo jednoducho spraviť takýto krásny podcast, pretože je za tým strašne veľa práce a som veľmi rád, že mohol som dneska hosťovať tu spolu so mnou v tomto našom malom virtuálnom Diablofans štúdiu aj Dedyho. No čau, díky. A samozrejme Fanstorma, takže ahoj, mějte se. Čauky. Ďakujem vám, chalani, ešte raz za veľmi plodnú diskusiu naozaj a teším sa opäť na nejaký ďalší náš spoločný podcast. Takže týmto chcem poďakovať naozaj celej našej komunite, že ste vydržali s nami ešte teda do konca a ďakujem vám veľmi pekne ešte raz za účasť. Vidíme sa snad na budúce. Majte sa. Čaute.